francouzské árie. Ono to zní tak vlastně jakoby operně nebo oratorně, ale nejsou to žádné árie. Hrabě Špork, vášnivý lovec, přivezl do Čech parforzní hon. Ten hon se řídil signály parforzními, což ve skutečnosti byly krátké melodie. Standa nabídnul, jestli nechceme zkusit zaranžovat ty šporkovské árie. Vlastně je to dost podobný nějakým klasickým aranžím třeba kvartetu, akorát, že náš kvartet není jenom smyčcový, ale je to housle, banjo, kytara a kontrabas. Ale každopádně je to díky tvýmu nápadu. A ty jsi to nakonec i pojmenoval, že tady vzniknul nový styl barokgrás. A možná jsme tam řekli, že bych třeba příští rok jsme tady mohli pokřtít desku s tím barokgrásem. Si myslím, že to je docela unikátní věc, aspoň jsem to nikdy neslyšel u jiný kapely z našeho žánru. A právě když jsme se k tomu odhodlali, tak pro mě bylo automatický, že to bude natáčet tady, v Kuksu. My to natáčeli tady u tebe v muzeu barokního tisku, v Rencově muzeu barokního tisku. A bylo to krásný mezi těma rytinama a já nevím, těma přístrojema na tisk knížek. Že? Vlastně jsme si zvolili cestu instrumentální až na jednu výjimku a to byla právě ta bonreposká árie, protože jde o duet mezi dvořanem nebo dialog mezi dvořanem a poustevníkem, tak mě napadlo, že by to právě mohl zpívat Robert Křesťan a Franta Černý. Tak oba dva naštěstí teda okamžitě souhlasili a oba dva se vyjádřili stejně, že to pro ně bude čest zaspívat si s tím druhým. Křesťané tak hříšní nejsou, tak žili jen pohani. Kdo pohan a kdo křesťan je? Druhý hodování. Mýlíš se, neboť křesťanství je oceněno všemi. A kde jsou ti dobří křesťané? Ukaž mi, v které zemi. Dvořan se vlastně chlubí svým bohatstvím a majetkem a postavením a na tom už vždycky v tom odpovídá ten poustevník, který říká, že jemu je dobře v osamění a v blízkosti divoké zvěře, která nepodvádí a není šalebná. A ještě říká, červi ti přesto sežerou tvůj tlustý břich i dásně. Přeměřte svoje cílení, překonejte sami sebe, kdo žít tu chcete v blaženství a poslední bránou mít nebe.